Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Bohužel ne vždycky jsou v testovací flotile zastoupeny všechny dámské modely, což je případ i tohle e-bike. Proto jsme dostali do testu tenhle pánský model Scott Strike E-Ride 920 ve velikosti M. V kopce pojede nejspíš dobře, ale pojďme si přiznat, že tyhle kola si pořizujeme hlavně kvůli opakovanému výjezdu na ty krásné traily. A proto jsme se rozhodli udělat takový zátěžový test a zjistit, kolikrát nás Scott vyveze odsud ze Zbraslavy nahoru. Já typuji se svými 60 kg minimálně 15krát, ale nejsem si jistá, jestli by mě to úplně bavilo. A proto jsem se rozhodla dát si do vleku i 90kg bikera. Tak uvidíme, jak to půjde. Ale ještě než se vrhneme do testování, tak si pojďme tohle Scotta krátce představit. Základem kola je hliníkový rám se zdvihem 140 mm vpředu i vzadu, 29-palcová kola, netradičně vedlice Marzocchi a motor Bosch CX s baterií v kapacitě 625 Wh. Řazení je tu od SRAMu, konkrétně 12-rychlostní SARA SX Eagle a 4-pístkové brzdy od Shimana. Prostě taková elektroklasika. No a co se týče obutí, vpředu i vzadu jsou pláště Maxi Recon o šířce 2,6 palce. A tím, že to je Scott, tak další komponenty mají logo Synchro. A kdo by přece jenom chtěl trošku vyšší zdvihy, může sáhnout po Scott Genius E-Ride 920. No tak, jak můžete vidět, náš test nedopadl plně podle mých představ. Bohužel jsme ani náš experiment, co se výdrže baterky týče, nedokončili. Nicméně v zátěži, takže s dvojitou váhou, jsme vyjeli nahoru třikrát, takže si myslím, že kdybych jela já sama za sebe, tak to vyjedu úplně bez problému 10krát. Vyjeli jsme polovinu baterky. No a k samotnému kolu, co dodat? Je těžký. Prostě elektra jsou těžký a určitě nějaký čas ještě potrvá, než se dostaneme, pokud se vůbec dostaneme třeba na váhu jako 15 kg. Což znamená, že to má svý specifika, jak do kopce, tak z kopce. Nahoru je to úplně perfektní záležitost, protože prostě si můžete na ten trail vyjet 10krát, 15krát a užít si tu cestu dolů. A dolů už je to trošku komplikovanější, protože kvůli té váze vy se do toho musíte podstatně víc opřít, musíte prostě přehánět nějaký ty pohyby. A v mém případě, když já vážím 60 kg a to kolo má 24, tak je to prostě jako když dítě má těžký kolo, nebo když by chlap 90kg měl 35kg kolo. Je to hodně těžký, takže se s tím musíte opravdu naučit jako ovládat, musíte se s ním zžít. A potom věřím, že si to neskutečně užijete, protože i ta váha může být vlastně potom ku prospěchu. Tohoto kolo bylo super, úžasný zdvihy, takový hravý.
Jediný, co dala bych tam asi určitě jinačí pláště, trošku větší takový drapáky, který vás podrží právě v těch sjezdech, nebo když je tam nějaký sypký povrch, což se trošku vymstilo mně. Nicméně, až přijde další elektrokolo, já se budu těšit, že ho zase otestuju, protože taková je doba a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak jo, ahoj!